Máte poškozený typový štítek vozidla, či je snad nečitelný a nezvládli jste STK? Nevadí. Vyrobíme pro vás kopii typového štítku. Máte snad Teslu, Opla, motocykl Harley Davidson, či snad něco většího? Vyrobíme pro vás kopii jakéhokoliv štítku. Jsme schopni vyrobit i doplňkové štítky, jako na pneumatiky nebo označení airbagů. Máte něco od FCA, Mercedesu, či snad obyčejnou Škodovku, Toyotu, Audi, či snad Renault se speciálním podtiskem bílou, Bavoráka či Kia. Vyrobíme pro vás jakýkoliv štítek, jakoukoliv kopii výrobního či typového štítku. Objednejte na auto-štítky.cz.